Vždycky, když si začnu zoufat nad stavem tohoto světa, vzpomenu si na foaje Městského divadla Brno. Většinou si říkáme, že žijeme ve světě nenávisti a chamtivosti, ale mně to tak nepřipadá. Mně se zdá, že láska je všude. Často není nějak zvlášť zřejmá, významná, ale vždycky je tu s námi. Otcové a synové, matky a dcery, manželé a manželky, milenci, milenky, staří přátelé. Když zavřeli divadla, hospody, vleky a obchody, žádný z posledních telefonátů nemluvil o nenávisti. Byla to samá poselství lásky. A když se rozhlédnete kolem sebe, zjistíte, že láska vlastně je všude kolem nás. Ahoj. Kdo to je? To je Rohlík.
Milí diváci, i v této nelehké době se v naší kultuře pořád něco děje. V brněnském městském divadle dnes vyhlásí vítěze divácké ankety Křídla za sezónu 2019-2020. I přes přísná protiepidemická opatření se do hlediště divadla nikdo nedostal. Jsme tedy jedinou stanicí, která vám tuto jedinečnou podívanou nabízí. Nominovaní tvůrci již netrpělivě čekají, kdo z nich bude v rukou třímat tuto... Právě dostávám informaci, že začala mimořádná tisková konference vlády MDB. Přepojujeme tedy do sídla vlády. Čau lidi! Jak jistě víte, abych apeloval, je to důležité, není důvod. Já nevím, jaké chyby se staly. Já nevím, kde je nějaký zásadní problém. Je tu pandemie šumlidu 19. Zásoby cen máme. Doufejme, že i televize to bude vysílat. Karanténu zavádíme, nařizujeme. Proto děláme maximum pro to, aby jsme zabránili nějakému zásadnímu problému, takže já plně nevím, co by doteďka nefungovalo. Ministr herecké hygieny se omluví a potom k těm cenám. Dobrý den, dámy a pánové, i za mě. K tomu opatření. My jsme vytvořili ta opatření proti šíření šumlidu 19. Ale pozor, k dodržování karanténního okruhu veřejné samoty v Šumlidu 19 platí 3 divadelní R. Rozmluvit se, rozcvičit se, rozehrát se. A to za přísného dodržování okruhu veřejné samoty. To byl velmi dobrý počin, protože když to budou všichni herci dodržovat, tak se nám ten Šumlid 19 nebude šířit. Ale ono se časem ukázalo, že tato opatření nebyla dostatečně dodržována. Protože někteří si špatně vyložili jedno z R a stalo se z nich například rum, radegast, rybízák, režná, recina, rakia, ruská vodka, Red Bull, Rudolf Jelínek a v neposlední řadě rodinné vinařství Sedlák. Proto příznaky nemoci časem kulminují v šumlování, dlouhé pauzy, poruchy temporytmu, jevištní potulku prostou jakéhokoliv významu. Vlastní názor. A dámy a pánové, nejhorší příznak. Herci nám mluví do tečky. Taky dobrý den, dobrý večer i za mě k tomu, co tady zaznělo. Je to samozřejmě i otázka herecké národní bezpečnosti a tu máme zatím pod kontrolou. Byly tady nějaké tlaky z protidivadelního? No, takže zpět k těm cenám. Dobrý večer, ceny se budou rozhodně zvyšovat. Myslím cenu kolegia. Co je to kolegia? Co je to dokořán? Co to je cena? Kluci z protidivadelního říkali, že kolegium je něco, když je jich tam moc, něco třeba kolem 50. To dokořán je regionální divadelní plátek, šéfuje tomu Lacková. V pořádku. Na to máme dotace z programu Šumlit plátek. Ano, ano, to je v pořádku. Šéfuje plátku, který oslovuje třeba i seniory. I my jednou budeme seniory. I my si přečteme Klářin plátek. No tak,
No tak pojďme už k tomu kolegiálnímu cenovému dokořánu. No kdo to předá? No nebuďte slušnej. Řekněte pravdu. No kdo to předá? No, Klárka Lacková a Honza Šotkovský. No tak to řekněte. Jména. No pravdu. No, nominováni byli. Říkali, že to přijdeme předat my. Jak vidíte, ti, kteří měli přijít, přišli. A cenu kolegie Reví do kořán předá dáma a já jsem tady proto, abych ji představil. Dámy a pánové, cenu kolegie Reví do kořán předá šéfredaktorka Reví do kořán, paní Klára Lacková. Protože bez ní by tento vysoce kvalitní časopis, který tady byl omylem nazván Plátkem, nevycházel. Takže, Klárko? Tak cenu kolegia Reví do kořán získává Petr Ulrich.
Já se chci omluvit, mě totiž chodím na rehabilitaci a oni mě naučili chodit po rovině, takže po rovině chodím elegantně, ale schody jsme ještě nebrali. A pokud se týče téhleté ceny, já si ji nesmírně vážím. Vážím si ji z mnoha důvodů. Především proto, že dnes je nesmírně důležité zpívat. Zpívat živě a hudební divadlo, které tady před mnoha a mnoha lety začalo vznikat, tohleto přání moje naplňuje naprosto vrchovatě. A je to ten živý zpěv, to je to nejhezčí, co jsem já za svůj život potkal. Tohle je ten kostým? Co to je? Olina a Eva jsou tady? Aby ti pomohli. A nepomohli byste mi vy, borci. S palicí svou odchází hodně časně rád. Vždy zamává letmé pozdravení dá. Dívám se jen, v sobě mám zastopnutí zvláštní. Chvíli tam musím jen tak stát. S tím pocitem, že kariéru ztrácím. Aniž bychom mohli poznat svět. Jsme šťastní, pokud radost z něho blíží tady, když zasažen je teď. Mezi prsty čas nám utíká, užít se snažím každou chvíli. Okamžik milý, mezi prsty čas nám utíká. Jestli vážně znám ho, pořád se ptám, když říkám si, kdo ví, co zkouší. Hned je zas starší, mezi prsty čas nám utíká. Tak pojď. No, pojď, skoč do toho. Jsem pro vás zklamání, borci. Co to meleš, Mikši? Jak tě něco takového mohlo napadnout? Tak já nevím. Všichni říkají, jak jste úžasní. Dokonce máte svoji vlastní uměleckou kovárnu. Ale všechno jste dokázali úplně sami. Do divadla jsme se prostě vrátit nemohli, to přece víš, Mikši. Herci na volné noze na začátku 20. let 21. století. Všichni se na nás vykašlali. Tak jsme tu kovárnu prostě získali. Já jsem Igorovi říkal, ať si nebere tu SS-áckou uniformu ze skleněného pokoje. Ne, že to nebudeme dělat po staru. Prostě jsme jim zaspívali pár písniček od Aby a bylo, no. Co už, no? Co už? Tak se ukáž, pojď. Podívej, podívej.
Cyrano. Cyrano. Valmont. Valmont. Nebo muž sedm. Špehu si kůži. Já taky. Rozmluvený, ha. Jako já, třeba u snídaně. Když ještě spím, málem výstup promeškám. Pak když je pryč, přichází zas ten pocit smutku. Právě, že odvedla ona. Kde jsou ta vzácná dobrodružství, tam se. Ta místa, kde jsme plánovali hrát. Snad něco zvládli jsme, no a nemálo, nebudu se o nás více psát. Mezi prsty čas nám utíká, už více snažím každou chvíli. Okamžik milý, mezi prsty čas nám utíká. Mít moc zahrát si, aspoň malou chvíli. A zastavit ten nelítostný čas, co si jen tak zmizí. Tak co? Pustíte mě do divadla, borci? Jdi, synku, a pamatuj, není malých rolí. Dobrá. Pokora, synku. Pokora. Dobrá. A na jevišti nikdy nenos čepici. Dobrá. V divadle se nepíská, synku. Dobrá. A nezapomeň si u Lidušky vyzvednout stravenky. Dobrá! Palicí svou odchází hodně časně rád. Vždy zamává touhu ustandy hrát má. Diváci, předávání cen v Městském divadle Brno je v plném proudu. Našemu reportérovi se podařilo zjistit, že se divadlo za uplynulé období dosti rozrostlo. Své pokolení rozšířili kolegové Jiří Ressler, Radek Novotný, Nikol Kotrnecová Kratochvílová, Renáta Mrózková, Simona Šeligová Novotná, Katarína Mikulová, Lenka Pazourková Kováříková, Mikoláš Tyc. A opět se nám hlásí mimořádná tisková konference vlády MDB. Čau lidi, dámy. A pánové, bod další křest. Kdo se narodil? Ročenka. To je jméno? Kniha. Kniha se může narodit? Máme informaci z protidivadelního, že se nerodí, ale tiskne. Kolik to bude stát? Tak, kdyby to dělali nějací důchodci. Tam bude kněz a nějaké sudičky? Bude tam ředitel Stanislav Moša. Sám bude sudičky? Třeba si pozve nějaké seniory. Kolik budou stát? Dobře, uděláme nový dotační program Šumlit sudička. Co je Stanislav? Ředitel Moša. Je podpásovka, účelovka, komplot? To je ředitel Městského divadla Brno. Co je Brno? Kluci z protidivadelního říkali, že se teď budou předávat dvě ceny.
To zcela odporuje proti šumlidovým opatřením. Kumulování cen nemůžu připustit. Ani já. Ne. Dvě ceny předávané během krátkého časového úseku s rukou jednoho předávajícího, bez dostatečně provedené průběžné dezinfekce ceny, za nedodržení okruhu veřejné samoty a absenci magického kdyby, naprosto odporuje proti šumlidovým opatřením. Mám informaci od kluku z protidivadelního, že Moša může. A co může? Všecko. Kdo za ním stojí? Dlouholetá, úchvatná, obětavá, tvůrčí, upřímná, neutuchající a neúnavná práce. No, nech si to jde předat. Vážené a milé kolegyně, vážení a milí kolegové, já vás sice nevidím, ale to je dobře, mi by to dojímalo, protože už jsem vás dlouho neviděl, ale ta situace je vlastně de facto teď úplně stejná, zase mluvím do tmy. Ale svírám v ruce tento předmět, který vznikl již v loňském roce. My jsme chvilku čekali na zvláštní příležitost, až ji pokřtíme. A já tady nebudu sám. Zvolil jsem si, obvykle to bývají naši hosté, někteří významní. Dnes si sem pozvu na pomoc, protože nic se nedá v divadle dělat o osobě jedné. A to sice mé nejbližší kolegy, spolupracovníky z vedení divadla, naše milé, šikovné, urostlé, talentované šéfy, šéfa zpěvoherního divadla Igora Ondříčka. Šéfa muzikálového souboru našeho divadla Petra Gazdíka. A šéfa činoherního souboru Stanko Slováka. Už vás vidím, ale už mě to nedojímá. Nejsem na to sám, to je prima. Ten loňský rok byl opravdu zvláštní. My jsme v něm oslavili 75 let naší kontinuální existence od okamžiku, kdy naši kolegové na Gorkého zahráli Manon Lesko, tak se v prostorách různých domů v Brně vystřídali celé generace nádherných, talentovaných lidí a těšili své diváky. My o tom každoročně vydáváme zprávu, za kterou je proč nejvíce poděkovat Honzovi Šotkovskému, Tinu Kratochvílovi, Nikol Veterové, našim fotografům. Honza Šotkovský, to víte, co tady dělá. A samozřejmě taky Petru Konečnému, který je majitelem firmy Kony.cz a tato firma, a především on se taky zasloužil o grafickou podobu této ročenky, která teda vznikla a dnes si vás dovolím informovat taky o tom, díky čemu vznikla. Vznikla díky podpoře našich přátel, kteří nás neopustili ani v této těžké době. A já si je dovolím tady přečíst. Jedná se o firmy Pivovar Hauskrecht, firma Alta, Ford Current, Lázně Slatinice, Autokont, OHL, ŽS, SPP, Hošek Motor, dopravní podnik, Snip and Company, Brno, město, Jihomoravský kraj, ministerstvo kultury, firma ŽSD,
Carmen Flora a Rengel. To všechno jsou naši buď podporovatelé, nebo spolupracovníci v oblasti reklamy. A jenom díky nim si můžeme dovolit vydat takovouhle krásnou knihu. Chtěl jsem ještě říct, že vlastně žádná z těch generací úžasných lidí, která tady nejenom na tomto jevišti, ale všude po Brně, tam, kde jsme byli jako kdysi svobodné divadlo, divadlo Bratří Mrštíků a tak dál, až do éry Městského divadla Brno, tak nezažila od toho roku 45 obdobnou situaci, ve které jsme se ocitli my. A věřte, že jsem na vás nesmírně pyšný, s jakou noblesou a vitalitou a odhodláním to zvládáte. A já pevně věřím, že to, co máme za sebou, byla mnohem delší doba než ten čas, ta doba, která nás čeká k tomu, abychom se opět mohli setkat s naším obecenstvem. Tož tak. To mám krásný chlapy kolem sebe, co? Moudrý, bystrý. Tak jestli umíte otevřít taky flašku šampusu, kluci. A vy jste teda kmotřenci dnes večer a poprosím z vás každého, abyste této knize popřáli do její existence od tohoto okamžiku. Já jsem chtěl říct, my máme křest jedné knihy, ale dneska má narozeniny taky Aleš Slanina. Eliška Skálová. A neodpustím si to říct, kdyby žila, tak moje maminka. Tak. Já začínám. No, ta knížka je mimořádná příležitost pro to zaznamenat to, co od věku je umění, které je pomíjivé. Když mluvím některými mladými kolegy, tak často si už neznají některá jména herců, kteří tady ještě před chvilkou s námi stáli, takže přeju samozřejmě, aby jsme si v tom stále listovali a vzpomínali na to, z čeho jsme vzešli, ale protože se nám ta situace letos tak nějak trošku zamíchala, tak taky přeju, aby to, co je... Promiň. Je to těžký? Je to těžký. To přeju taky, aby to, co je popsáno v té ročence, ještě zažilo nějaké své pomíjivé chvíle a aby se stalo určitou příležitostí pro to, abychom se mohli společně setkávat a budovat tu naši společnost. Už to bude. Budovat tu naši společnost nejenom dobře ochráněnou, ale především komplexně zdravou. Já to podržím. Já mu to za odměnu. Tak milá ročenko, jsi taková pěkná, tlustá, tak já přeju tvým sestřičkám, aby byly taky tak tlusté, aby jsme do nich měli co psát. Tak všechno bylo řečeno v podstatě, až na jednu věc, já bych naší ročence přál, aby se nikdy nemusela dostat do online prostoru, protože je to pěkný oprus žít v online prostoru, takže... Bych měl nalít, aby bychom se měli... Než Staníček naleje a my si připijeme za vás na úspěch této knihy, tak já bych si přál, abychom měli příští rok co tisknout a o čem psát, protože z těch představení této sezony jsme odehráli, myslím, že 4. A věřím pevně tomu, že další knihy budou následovat, protože svět se nezastaví. Takže na to si s dovolením za vás připijeme.
Obvykle z tohoto místa dávám cenu ředitele buď politické osobnosti, která našemu divadlu pomohla, a věřte, že jich je hodně, že bychom to nezvládli bez lidí, kteří si uvědomují sílu živého umění, sílu kultury, anebo právě zástupcům podnikatelské sféry, která nám pomáhá finančně. Já čas od času toto pravidlo poruším a poruším ho i dnes, protože když jsem přemýšlel, komu poděkovat předáním této ceny, tak mě z toho jednoznačně vyšlo to, že taky poprvé udělím tuto cenu in memoriam, a to sice našemu kolegovi, krásnému, bláznivému, talentovanému, šikovnému člověku Martinu Vavelkovi. A tuto cenu předávám Ivě Havelkové, jeho milé ženě. Jak ale dokážeme lidem svoji moc, že nejsme bezmocní a ubozí a chudí? Sešleme na ně věčnou noc. Stačí, když kohout slunce neprobudí. A hej na vrabců sletí do polí. A hej na špačku sletí na zahrady. Ať sedmu se zobou a zeleň oholí a lidé brzy zajdou hlady. A kdyby tohle všecko nestačilo, pak havrani s jestřáby jim vyklovají zrak. Lidé jsou třtiny, ztratí perspektivu. Stačí je zbavit boží pomoci, hlavně však Erótova vlivu. Nech ty holuby vrabče. Tam se říkal Keith. Dějí, viděl jsi ten šutrák? No, vidíš to. A co ten zpěvák? Neodesil si něco od pana Danteho? Já nevím. Ale tak to je špatná odpověď. Možná jo, já fakt nevím. Dobře. A teď se soustřeď. Ten recepční s tou pokojskou, kam šli? Dante říkal k lékaři. Zase špatná odpověď. Poslouchám rádio Mont... Ne, jsme plný, pokoj jsou poprvé. Já si myslel, kde jsou doopravdy. Jo, takhle, jo. Jo, když chtějí být spolu sami, jezdějí do motelu Přítulníko, jo, tak prosím vás. Už mě nepíchejte, fakt, co bolí. Neboj se píchat, už tě nebudu. Ale řekni někomu, že jsem tady byl a já ti vytrhnu jazyk zadkem. To jste říkal, že jste lepší. Hansen, rozumíš? No vidíš to? No už ani nemusíš chodit k logopedovi. Ten e-ghost je červený, to je zcela obvyklá tekutina. Běžná rutina a dávím na smlouvu pozor, protože jestli někdo přečte, bude to bráno jako porušení povinnosti mlčenlivosti. Jak učíš, patří mi teď země, a tím spíš, když mám, co jsem nikdy neměl. A ty ses jako společník firmy přidal ke mně. Ha, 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 ha,
Období první vlny pandemie jsme uspořádali na sociálních sítích písničkovou výzvu MDB. Ten, kdo výzvu přijal, zaspíval píseň od zadaného počátečního písmene. Celého projektu se zúčastnili tisícovky z vás a my nestačili žasnout, co všechno jste dokázali. Bože, podej mi ještě ten kalich. To víno, co srdcí se mění na líh. Before I make the mistake, before I lead with the worst of me, give them no reason to stare. Aj na cymbál něčo dala, aj vás všetký poboskála. A do to ty tam bere, tam po tým to bere. Ho ten tu, ten tam, ten to to ty. Gazier, shoot Coca-Cola. Ich will hören, dafür gehör. Ich will wunderbar schaut gehör. Ich will, da muss man die Kontrolle. Ich weiß, Kolumbia und Espion. Es ist ein Schrat, die heute in den Navieschi. Deje, deje, Maschinta, wo diese ist, wo Inga. Jete, jete, to dále. Kde pak ty fajn holky jsou? A kde mají hračky svý? Ty naše lásky tříletý. Líře, to jsem si po chvíli. Já jsem gay, jsem gay, jsem teplej. Hej, macejko, macejko, ko, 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 zahraj mi na cenko, ko, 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 ko. Když se červenám, jednoduchý návod já ti dám. Hajku zelený, na mě se hněvá, mít potěšení. No to teď lítám v chlastu, pár škopků z plastu. Nesu na strome zlomili halůzku, házeli mi chlapci čerešně za blůzku. Já jsem Brno, Mars, jsem stvořen pro aplaus. Mám super sexy stretchy jeans, bledně modrou blouzi, za sebou jen samý funky kapacity. Že se mě neptá, neptá, pozře mě, ať se chechtá, nechechtá. Tam. A to je ta krásná země, země česká, domov můj, země česká, domov můj. Ahoj! Udělali jste nám velkou radost. Děkujeme. Shutter bum the bay, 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 shutter bum the bay.
bang bang shar bang bang shar bang bang shar bang shar bang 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 bang rum rum rum. Dobrý den. Je tam pan? Ne, to je škoda. Říkám, že je to škoda. No, tak aspoň pan taky ne. Nevadí. Vyřiďte jim prosím, že jsem volala a že na ně čekám v jídelně. V jídelně, že na ně čekám. No, no, děkuju. Co tady děláš? Zase tady klastáš, jako obyčejně. Aspoň křivě nepřijej sám na zdraví svých dětí. Na zdraví. Snad má vláda ráda, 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 když mě má vláda ráda, proč na mě má pořád zlost? Snad po mě vláda touží, teskní, řízní, když po mě vláda touží, on má futurinost, jak má být sám, kde je čin se ptám, a čím je to, a proč? A bojím se moc, snad mě má vláda ráda, snad moc, tak proč? Když mě má vláda ráda, jsem doma sám celou noc. Co když mě ta má vláda čvára? Promiňte, pardon. Tohle je to místo, kde vznikají zákony České republiky? Olala. Máš průser, Estebáku? Vodu, prosím. Jste jakože moc krásná. Já jsem... Já vím. Nechcete si se mnou připít, já jsem... Já vím. Jmenuji se... Spravedlnost. Spravedlnost? Olala. Spravedlnost? Vy jste... poctivý. Žertujete o něj ve spisech? Jenom slovenský novináři nakecají úplné kraviny. Tady ten krade, kde chodí? Zloděj jeden zlodějská, ať vám řekne, jak prodává lustráky po revoluci za 200 papíru. Vožrala jeden. Moment, slovenští novináři? Ale tohle je Česko, proč vy mluvíte slovensky? Slovensky? Česko? Slovensky? Já toho poradce přes jazyky, co mi prodal ty lekce češtiny, zabiju! Co mu teprve za tu angličtinu udělá Alena? Povězte mi něco o Česku. Je to skutečně země neomezených možností? Neomezené možnosti. Co to je? No, jsou ulice skutečně dlážděné zlatem? No, kolem Čapího hnízda určitě. Už vám někdo řekl, že byste do parlamentu měla přijít častěji. To je vtipné, že to říkáte. Když na vás tak koukám, tak si to říkám taky. Šadili duba, šadili duba, šadili duba, šadili duba, šadili duba. Maybe my government loves me, but oh, if so, why does my government leave me? Crying alone in my gut. Maybe my government loves me, baby. Maybe my government loves me, baby. Maybe my government loves me. Odstupuju. Milí diváci, děkujeme, že sledujete Městské divadlo Brno i na Facebooku, kde je vás sledujících již 22 627. Na Instagramu 4143 z vás. Na YouTube jste mohli během nucené pauzy vidět 19 přenosů divadelních inscenací, 8 dílů talk show MDB Klub, 5 live streamových rozhovorů, na poslední z nich se vás dívalo 13 000 a vánoční koncert vidělo 15 000 z vás. Mockrát vám děkujeme. Dobře. Opět přepojujeme na tiskovku vlády MDB. Čau lidi a...
Teď tvůrčí počin. Čipočin. Tvůr? Nebo tvůr? No tak či je to počin? Kluci z Platy divadelního říkali, že tvůrčí čin po... Počkejte. Výraz tvůrce pochází z latinského autor, auctor, aktor, což znamená tvůrce, rozmnožovatel, zvětšovatel, množitel. Anglicky actor. Actor. We will see in kino. Promoříme se v kině. Kolegyně, jak to myslíte? Nerozumím. No tak see je moře. We will see promořovat. No tak já jsem říkal, abyste k moři nejezdili. Jste debil, teď jste byl na Krétě. Nebyl. Byl. Nebyl, byl jsem v Řecku. V Řecku se odehrává moje máma. Vaše máma se odehrává v Řecku? Čas. Kluci z Platy divadelního říkali, že v Řecku se odehrává Mamma Mia, ne moje máma. Vždyť ano, Mamma Mia, myslím, odehrává se to v Řecku. Zpívá se tam anglicky. Napsali to Švédové, název je italský a hraje se to v Brně. Brno, to je tak krásné město, že se na něj, představte si, to stojí fronty úplně ze všech stran. A já, když jsem takhle stála v té frontě... Kolegyně, prosím vás, vraťme se k tomu počinu. Ale já mám z té fronty připravenou... Do you speak English? Už zase. Kluci z Platy divadelního říkali, že nominováni byli. Klopík.
Neboj, neboj. Je, to budou asi princezny. Ty ztracené. A je krásná. A ještě krásnější, než říkala hostinská. Nebojte se, mám tam nahoře kamarády. Našel si je? Našel, tahejte. Tak, no to je. Vlastně princezna, co? To vzala brýle, ale ku podivu to vidím i bez brýlí. Tak cenu za nejvýraznější tvůrčí počin sezóny 2019-2020 získává Hana Kratochvílová. Krásný večer všem. Já mám krásný večer, že můžeme být tady všichni a teď mám ještě krásnější. Takže moc děkuju divákům za jejich hlasy. Děkuju Peťovi za důvěru, kterou ve mě vložil. A Týnovi a rodině, jak se mi starají o děti s láskou, když jsem tady. A hlavně musím hrozně poděkovat všem kolegům z Mamma Mia, protože bez energie, kterou vkládají do těch čísel a do té choreografie, by to byly takové prázdné nápady. A díky tomu nasazení, které do toho dávají, se z toho potom stane takový nadstandardní zážitek. Tak díky moc. Já jsem vám chtěla říct, že já jsem v té frontě z Prahy na Brno rozjímala v krásách české krajiny nad osudem řecké samoživitelky OSVČ Dony a chtěla bych se s vámi podělit o svou emoci, která se ve mně sčítá, násobí, umocňuje a rovná se něčemu, co nás všechny tak nějak plus, mínus přitahuje, totiž přesahuje. A já ji chápu. Já ji dokonce rozumím. A to přesto, že Dona mluví anglicky. Nám přiblížil její pocity pan Adam Novák, který ji přeložil do češtiny, ale ruku na srdce, dámy, jen žena ženě může nejlépe rozumět. Žena je vždycky ženě blíž a proto jsem si dovolila přebásnit její pocity. Trošku mi pomáchal Google. Ale už nebudu mluvit o věcech, co už prošly. I když mě to bolí, teď je to minulost. Vyložila jsem všechny karty na stůl a ty jsi udělal to taky. Není víc, co říct. Ne další esok hraní. Vítěz bere vše,
poražená zůstává malá mimo vítězství. To je její osud. Byla jsem v tvé náruči, myslela jsem, že tam patřím. Myslela jsem, že má smysl postavit si plot, postavit si domov, abych tam byla silná, ale byla jsem naivní, hrála jsem podle pravidel. Bohové hodili kostkou, jejich mysl je chladná jako led a někdo tady dole ztrácí někoho drahého. Vítěz bere vše, poražený musí spadnout. Je to jednoduché, je to prosté, proč bych si měla stěžovat? Ale řekni mi, líbá se tak, jak já líbala tě. Je to stejný pocit, když volá tvé jméno. Někde hluboko uvnitř ty musíš vědět, že chybíš mi. Ale co můžu říct, pravidla musí být dodržována. Soudci rozhodnou, se podřídím, diváci této show vždycky stojí dole, hra je opět zapnutá, milenec nebo přítel, velká věc nebo malá, vítěz bere vše. O tom mluvit. Pokud tě to rozesmutňuje, a já chápu, chápu, přišel jsi potřást mou rukou. Já se omlouvám, jestli se cítíš špatně, když mě vidíš v tenzi, bez sebe důvěry. Ale ty víš, vítěz bere vše. Diváci, přes komplikovanou společenskou situaci se několikati členům Městského divadla Brno podařilo vstoupit do stavu manželského. Zatím všichni drží. A ti, co drží, jsou Petr Štěpán s Hankou Kováříkovou Štěpánovou, Lukáš Vlček, Markéta Pešková Kunderová, Jakub Přebinda a Kristýna Gašperáková Přebindová, Viktor Skála a Monika Králová a milý host Městského divadla Brno, pan Bolek Polívka. Dobře? Ne, už je to tu zase. Pardon. Přepojujeme opět na tiskovou konferenci vlády MDB. Čau lidi, a teď co? Abych nezapomněl.
Co se týče těch cen, kteří tady... těch cen, které se tady dostávají, tak je dělal výtvarník Laco Garaj, je to Slovák, bratr Slovák, závorka neplést se stanem. No, já už pod stan dávno nejezdím. Abych se vrátil, dělal to Laco Garaj, ano, šikovný výtvarník, Slovák, bratr Slovák, ale co se týče toho očkování proti šumlidu 19, naši odborníci, kteří budou rozhodně... No, půjdu na testy. Půjdu. Ale na pozitivní testy, tak... kteří budou rozhodně navrženi na státní vyznamenání, vytvořili fantastickou vakcínu. Koukám, že vám je to hovno blatný, že? Dámy a pánové, při klinickém hodnocení vakcíny se zjistilo, že zdárně potlačuje projevy šumlidu 19. Což jsou šumlování, dlouhé pauzy, poruchy temporytmu, jevištní potulka prostá jakéhokoliv významu, vlastní názor a nejhorší příznak mluvení do tečky. Herecká vakcína Ulinex. Byla testována na několika z řad našich kolegů. Například Antalová, Holišová, Sedláčková, Isteník, Slanina, Štěpán. Testování proběhlo úspěšně, všichni nám hrají. Sice se objevily mírné vedlejší příznaky, například u Antalové zvýšený počet potomků, u Holišové pouliční vazba květin, u Sedláčkové nadprodukce štěňat, Isteník, nadváha způsobující hlasovou mutaci. Slanina, hraní si na vlastním písečku v poušti Gobi. Dámy a pánové, u Štěpána se objevily delší a delší a delší historky. Samozřejmě, abychom vás uklidnili na kluci z Proti divadelního říkali, že na hereckou tvorbu to nemá zásadní vliv, i když prý hlasová mutace prý může zůstat. Je teda pravda, že vakcína Ulinex občas způsobuje, že i herec na jevišti nečekaně usne. Spousta starších herců je v rizikové skupině a vakcinaci Ulinexem nepotřebují. Jsou seniori, přitom stále junáci. Třeba Zdeněk Junák, senior a junák. Ano. Já si rozhodně myslím, že tu cenu by měl předat nějaký zkušený, ostřílený mazák. Napadá mě jedině Zdeněk Junák. Ano, já jsem pro. Já jsem pro. Tak nominováni byli. Ne. Nominovány byli! Jestli opravdu chceš, tak já na ten zámek půjdu s tebou. Chceš? No jistě. Proč bys nešla? Protože jsi tam chodil sám. A zůstával si tam dlouho. Já vím, pár vrchních chtěl, abyste spolu muzicírovali, ale to není všechno.
Kdyby ti tady se mnou bývalo dobře, neutíkal bys tak často. A kdybys musel, hleděl bys být brzy zpátky. Ne, nepřesvědčuj mě. Jakube, já to moc dobře cítím, že tam býváš rád. Mlčila jsem a mlčím. Nic ti neřekla, nic ti nevyčítala. Ani teď ti nevyčítám, ale pochopila jsem lecos. Když pak večer přijdeš a já se tě dotknu, děláš, že spíš. Přitom já vím, že ležíš s otevřenýma očima a myslíš na všechno jiné, jenom ne na mě. Vždyť já to přece vím. Nejsem tak hloupá, jak si myslíš. Můj salon není velký. V Londýně jsou zajisté větší podniky. Já to ale záměrně nechci příliš rozšiřovat. Zastávám totiž názor, že služby tohoto druhu nelze poskytovat na běžícím pásu a příčí se mi ty velké anonymní kolosy, které celou věc mechanizují a odličťují, snižující na úroveň jakési konzumní záležitosti. No řekněte sám, co pak se dá z něčeho tak hluboce individuálního, jako je láska, dělat předmět masové spotřeby? Chceš ty graf kleci mít? Jen s tím, co živoří. Já musím s lidmi žít. Baby, to se smí. To tebe volím já. Co by kdo za to dal? I ty jsi ráda star. Baby, tak už mám. A dost už s tou show. Je s prekem, Milášku, pořád si mou. Baby, tak zkus mě takhle brát. Nenaletěla.
Krásný dobrý večer, vážení přátelé. Mně se dostalo té cti, že mě vláda Městského divadla Brno pověřila, abych vás seznámil s děvčetem, které se stalo nejpopulárnější herečkou Městského divadla Brno v sezóně 2019-2020. Honzíku, podrž mi to, děkuji. Taky nepotřebuji brejle. Cenu křídla za sezonu 2019-2020 v kategorii nejoblíbenější herečka získává... Jo. Alena Antalová! Alenko, já ti mnohokrát blahopřeji. Chceš se podělit o pocity? Dobrý večer všem nám tady. Děkuji za tuto krásnou cenu. Je to jen takový pocit, že mi je hrozně smutno, že tady... Sjedu jenom pro tu cenu. Ne, to je moc fajn. Já mám Ajelence Garé hrozně ráda. A je to všechno hrozně prima. Akorát se mi moc týská a byla bych ráda, kdybych tady mohla být víc častěji. Tak já doufám, že se to splní. A že co nejdřív se to nějak zařídí a budeme se tady zase všichni spolu setkávat. Tak se mi stýská. Tak děkuju všem, kterým jsem se líbila, děkuju za všechny krásné příležitosti, které jste mi všichni režiséři a ředitelové a dali. Je to fajn, určitě to vylepším všechno, jak jsem se dívala na ty ukázky. Pokusím se, doufám, že mi k tomu vláda dá příležitost to předvést. Tak jo, děkuji. Činoherní část vlády MDB zavádí další restrikce kvůli šíření šumlidu 19. Vzhledem ke zvýšenému prskání a plivání je zakázán zpěv. Přes protesty muzikálové sekce může činoherní sekce pokračovat v práci bez omezení. Zároveň vláda MDB vypsala nový dotační program pro zpívající herce Šumlid instrumentále, který zajistí zadarmo hercům volný pohyb po jevišti za zvuku hudby. Všestranní umělci v tom nevidí překážku a stvárňují dál. Více v naší reportáži. Nazdar, Jony. Ahoj. Kam se zase chystáš? No, nejdřív jdeme s klukama do Grand Hotelu, budou tam tancovat holky u tyče a jako vrchol večera bude Štěpán Donaha. Štěpí, jo. No. A potom půjdu do klubu, dám si tam jedno pivo a tu hodinu, než mi ho přinesou, tak budu přemýšlet, co dál. Zase chlastat do klubu, jo? Prosím tě, nechoď. Jo, zrovna ty mě budeš něco říkat. No tak dobře, no, tak víš, já jsem nemyslela, ať nechodíš. Prostě jenom bereš to divadlo pořád stejně. Hele, beru to jako poslední noc před nejdelším volnem v mém životě. No tak dobře. Dobře. Víš, já jenom, prosím tě, ať se dneska v noci v klubu stane, co se stane. Neopustíš mě, že ne? Co blázníš? Obrátila si můj život vzhůru nohama. Já netušil, co je žárlivost. Dnes každý kluk, co blízko je, budí ve mně zlost. No, jsem žárlivý, promiň, miláče.
říkal jsem, kromě kouření nemáš chybičku. Ale to už neplatí. Teď trpím závratí. Svět se zatočí jen z tvých očí. Co dělat mám? Lásku svoji už nerozdávej. Remiška Šimberka, no? To já. Na ní nárok mám. Dostal jsi mě úplně bez boje. Pár sladkých slůvek, úsměv a cítím, jsem tvoje. Jak to, že získal jsi mě zrovna ty? Vždyť slušná herečka má aspoň chvíli dělat drahoty. Proč tak s nervózním, když tě den na zkoušce nevidím? Čert píchuvem, já tvoje jsem, tak teď tě prosím. Lásku svoji nerozdávej, já. Tak ty. Dobře, ty. Dobře, tak já na ní nárok mám. Lásku svoji nerozdávej, já na ní nárok mám. Máš. Co se to tady sakra děje? Ale sorry, kámo, ale my tady máme v divadle takovou letitou tradici, víš? Večer před svatbou se totiž ženich musí potopit do svého hereckého podvědomí a projevit svoje vlastní já. Přesně tak, a kdo ho najde, toho svazek bude požehnán. To je dobrý. U nás na Činohře se kluci leda tak ožerou a tvrdí, že to je umění. Hele, Dášo, proč si vlastně bereš prvního herce, co ti přišel do cesty? Náhodou. Před Jonem já měla herců pár. Nic nebylo, každý z nich mi jenom jakoby ruku dal. Říkal jsem, žádná mě nezlomí. A pak jsem tebe potkal a náhle došlo mi, že to už neplatí. Že trpím závratí, svět se zatočí jen z tvých očí. Co dělat mám? Lásku svoji nerozdávej, stále na ní nárok mám. Lásku svoji nerozdávej, i herci, ty lidi od divadla taky slaví narozeniny, protože jsou taky jenom lidé. A v minulé sezóně oslavila významná jubilea. Řada z nich. 40. Dušan Vytázek, Hana Holišová, Míša Kočička, Dan a Petr Kalouskovi, Eva Ventrubová. 50. Igor Maršálek, 70. Láry Kolář a Josef Jurásek, 75. Zdena Herfortová, Karel Mišurec, Lubomír Spáčil i samotné divadlo. Ne, už je to tady zase. Ano. Konference. Už zase.
už to nemám. K tomu práci budu. Čau lidi, máme a dáme. Dobré zprávy. No, dobré zprávy, dobré zprávy. Takhle, kluci z protidivadelního, my sdělili, nebo nám sdělili, pro vás sdělili, že Vytázkovi zveřejnili nového psa a rovnou v pátém stupni. Ano. Přesto prý požadovali otevření kosmetických salonů, posiloven butiků, plaveckých, bazénů, parfumérií, muzeí, například Antroposu pro mamutran, ano. Obchodů se selfie tyčemi a klokánka, ano. Oproti tomu nový pes Stana Slováka a Markety Sedláčkové, který je rovnou na prvním stupni, ano. Ano. A požaduje otevření trafik, kanceláře šéfa činohry, kamenné prodejny AliExpressu, dopravně správního odboru či pracovních táborů pro mladé fotbalisty. Samozřejmě proti oběma zmíněným psům se postavil pes Stanislava Moši ve stabilně třetím stupni, který žádá pouze otevření výběhu ledních medvědů, prodejen doutníků, otevření golfových hřišť, knihkupectví, prodejen černých svetrů a divadel. Ovšem, když budeme vybírat z těchto špatných řešení, tak by to mělo být to nejméně špatné. Já bych, jestli si můžu dovolit, já bych ráda kadeřnictví. Já si to sice umím udělat sama, jo, ale odborník je odborník. Ano, dobře, ale... Tak já bych to viděl na AliExpress. Také. Já tady prodejny červených svetrů. Pracovní tábory. Ne, ne, divadla. Ať nám ti důchodci mají kam chodit. Znám jednu, ta by tam byla nejraději pořád. Ale teď nemůže, kdo to má vydržet, ty její telefonáty. Zdena Herfortová. Ano. No nech to předá. Nominovány byly. Ne. Nominováni byli. Přesně tak. Byli. A teď se přesvědčíte, že se jí péčí slečny Anastázie dostalo toho nejlepšího vychování. Pěkná péče, hraje divadlo. Ale jenom amatérsky, z nadšení. Já jí to vyženu z hlavy, vdá se a bude po nadšení. Jistě, rodinný život, manželství. No, zaručit se to nedá, ono totiž manželství je pro některé ženy ta nejlepší příležitost, jak hrát divadlo od rána do večera. No jo, no. Promiňte, ale tady můj Ignác, postav se mi Ignácku, je jediným pokračovatelem mého rodu. Zatímco toho druhého, taky se mi postav Ignácku. Z neznámých důvodů tajíte před světem. Prosím vás, co si to o mně myslíte? Já si o každém myslím jen to nejhorší. A to je o sobě. A zatím jsem se málo vyzmínil. Promiňte, ale tento mladý muž zde... Dobrý den, těší mě. Myšička Hotel Maushaus těší. Tento mladý muž, já zkrátka nejsem jeho otec. Ne, Míšo, zvládneme to, ne? Tak já myslím, že zvládli jsme společně tu minulou oslavu a zřejmě i proto si nás vybrali pro tuhle, takže já už jsem na tom začal pracovat. Včera? Včera večer a dnes hned po ránu. Je můj pán, život já bych za něj dal, o má Lady Carnival, mám tě rád. Mě chce vyhodit? A ostatní si nechat. Jen kdyby ti druzí byli jako já. Já...
já jsem sám se sebou naprosto spokojený. No, já jsem své vlastní nejvděčnější publikum. Všecko se mi na mě líbí. Tleskám si po každé scéně svého života. Neustále sám sebe předvolávám před oponu a to, co se mi ale obzvlášť líbí, to si přehrávám pořád dokola a dokola až do úplného zbláznění. Hledíme do ohně, vyprávíme si spolu o svém dětství. Čteme staré knihy ze zámecké knihovny, popíjíme medovinu. A pak lehce opojeni odcházíme do zámecké ložnice. Oknem tam proudí svěží vonavý vzduch. Z luk doléhá hlas tisíců cikád. Z nebe dopadá bledé světlo milionů hvězd a my se omámeně svlékáme a uléháme do velké gotické postele s nebesy. A tam se nejprve hrozně dlouho něžně líbeme a pak se milujeme a milujeme. Naše horká, opálená těla se proplétají v divokých, milostných křečích. A pak konečně mnohonásobně šťastní a sladce vysílení usínáme. Jeme místo nás vyhnaných psanců lidé stvořeni. Slasty honová. A pro ně pak tento hezký plácek, dobrá tedy. Hezký svět dal si jim darem, oni ale za chvíli nebudou tušit, co si s ním počít, to ti garantuji. Pro mě vše to dobro zašlo v zlé, buď ty mým dobrem, zlo. Já chci zas vládnout, jak tvor nový člověk, i jeho nový svět, co zvaný je stráj, se brzy dozví. Krásný večer. Já nevím, jak vy, ale slyším, že se všichni dobře, ale velmi dobře bavíme. Jsem moc ráda, že jsem tady po dlouhé době a doufám, že ta doba se trošku zkrátí. No, uvidíme. Tak teď ještě přečtu. Mám tu čest. Zase jeden výborný herec. Někdy jsem si myslela, že bych toho nejlepšího herce mohla na křídlech dostat i já. Uvidíme, kdo je to tentokrát. Cenu křídla za sezonu 2019 až 20 v kategorii nejoblíbenější herec získává Aleš Slanina!
Já vám moc krát děkuju. Moc si té ceny vážím. Já mám dneska narozeniny, jak říkal pan ředitel. A co může herec dostat lepšího, nebo jakou může mít lepší oslavu než toto? A jaký je lepší dárek než křídla? Já jsem strašně šťastný, že jsem tu cenu vyhrál, obzvlášť dneska. Mám půlku letiny, 35, takže jsem opravdu nadšený. Děkuju všem divákům, kteří mi poslali hlas, děkuju všem kolegům, režisérům a tak dále, abych se neopakoval. Jsem dojatý, šťastný a nadšený. Mějte krásný večer a doufám, že se tady uvidíme i s diváky, kteří nás sledují v online prostoru, takže se velice brzy uvidíme naživo, protože my to sakra potřebujeme. Mějte se krásně a přijďte, až budete moct. Děkuju moc. Volání Antonia. Vstává, aby mě pochválil. Slyším, jak vysmívá se Cezarovi, že přízeň bohů zde, tam střídá jejich hněv. Miláčku, jdu. Odvahou dosvědčím, že patřím tobě. Jsem vzduch a oheň. Ostatní své živly odhodím se životem. Háďátko, pojď. Svým ostrým zubem přetni spletitou nit života. No tak ty blázínku, rozzlob se, kousni. Kdybys mohl mluvit, slyším, jak říkáš. Cezare, si osel, prohrál jsi. Hvězd do východu. Buď tiše. Nevidíš na mém klíně děťátko uspávající chůvu? Pukni srdce. Sladký jak balzám, něžný, roztomilý Antonie. Proč zůstávat? Na bídném světě. S Bohem. Naschledanou. Pospěš si. Kousni. Ano. Ano. Už to cítím. Teď jsem to říkala. Co? No, že to nezabere. Co? Shakespeare. Kdo? Ten borec, co to napsal. A co? To, v čem hraješ? Tohle? Ale ne. Ten kus. Když se v tom nespívá, no tak to prostě lidi nevezmou, no. Kteří lidi? Diváci. Ticho. Slyšíte to ticho? Oni to neberou. Tak mám? Musíš. Fakt? No. Já se stydím. Já taky. Já nevím, co myslíte, holky. Ale taky se stydím. Tak jo, milujeme, promiň. Tak jo, hraj. Já? Ne, ty, Dan. Danečku, hraj. Thank you.
zvolna sbírá. Ty Isis, dobře víš, jaký mám cíl. Já jež mívám vnuknutí, dál přežívám spiknutí. Hvězda nilská vzhůru stoupá. Když kobra zlatá skráň mu svírá a velký průvod můj uvítá Řím. Můj pocit je smíšený, zájem o mě zvýšený, však na úsměvy nejsem skoupá. Teď královnou jsem já. Danielská vzhůru stoupá. Teď královnou jsem já. A hold mi vzdává Řím. Já vjíždím před senát. Se snůž přece vím, to má tak být. Thank you.
Milujem demokraciu. Čau lidi. Inscenace sezóny. No tak já se vidím jako statečný kovář v Grand Hotelu. Já samozřejmě v Mamma Mia, ale myslím, že bych potřebovala Santiniho jazyk. Já se vidím v ráji, ale kluci z protidivadelního říkali a smáli se mi, že v mém případě to bude maximálně ztracený ráj. Já se vidím jako Antonius. Ale tak trochu i jako Kleopatra. V poslední sezóně jsme vám ukázali, že je to jedna velká žebrácká opera a my jsme tu pořád pro nic, za nic. Říkám ti, že ty peníze seženeš do zítřejší půlnoci, jinak se po tobě slehne zem, rozumíš? Já jsem v Grand Hotel. Žádný telegram? Dobrá, spojte mi prosím Fredersdorf, to je v Sasku. Volám jménem Madame Grušinské. Tady Otto Kringlein. Ano, rozumím, čas se krátí. Ne, ženy tam dole nemůžou chytit chřipku. Tam dole se dá tak akorát otěhotnit. Rudé růže jako váše. Květko, mám takovou radost. Ahoj. Řekla, že se Sophie bude vdávat. Protože ti do toho nic není. A co ten kluk, ten Skál, je pro ní dost dobrý? A do toho ti taky nic není. Teď, když mi blíž, si můžu lásko říct ti SOS. Lásku svoji ve světě než v hladovém mlýně bez výplaty. Srka! Ahoj. A kde máš koně? Koně? Sedlák říká, že jich do lesa škoda, když utáhnu vůz sám. Srka! Ahoj. Ahoj. Hostinu budeš mít jako král. Tak to jsi ty, ta slabost mých kamarádů. Čáry a kouzla na poctivý lidi zkoušíš. Svou zázračnou moc a život skryl do černého vejce, které hlídá jeho věrný. Vítám tě. Hej, sa!
hlavní zjáci, hej, velcí chytráci, skončila už hostina, kuřátka a zvěřina. Táto, mámo, podívejte, co jsem našel! Ty křičku! Tak na to máš ještě spoustu času, chlapečku! Ještě jednou krásný, dobrý a krásný, ale krásný večer. Chtěl jsi něco říct? Malička, mohl bych taky něco? Když myslíš? Ještě jednou krásný, dobrý večer, přátelé. Nám se dostalo se Zdeňčkou té cti, že vám oznámíme, která inscenace u vás byla nejpopulárnější v sezóně 2019-2020. Zdení, já budu trhat? Ano, právě, trhej. Ty umíš dobře asi trhat. No, to vypadá dobře. A číst budu já? Ano, výborně čteš. Cenu křídla za sezonu 2019 až 2020 v kategorii nejoblíbenější inscenace získává Mamma Mia! Gratuluju. Tak bylo by asi neupřímné říci, že při tomto titulu jsem to vůbec nečekal. Takže bych především chtěl poblahopřát oběma mým kolegům Stankovi a Igorovi k jejím inscenacím taky. Je to cena pro naše divadlo. Chci moc poděkovat Peničce, která už svoji cenu dostala. Taky chci poděkovat Klárce, která na tom se mnou významně pracovala. Velmi chci poděkovat Danovi Kizlinkovi, který dnes řídí orchestr. Autorem orchestrace. Chci nám poděkovat všem, Standovi, že můžeme takové věci u nás dělat. Ještě něco jsem vám chtěl říct. Jsem rád, že se vám zdála ta naše inscenace upřímná a tím pádem, že jste ji touto cenou ocenili. A to, co už tady dneska padlo, no, ani jsem si nedokázal představit, že mě tento náš sranda večer bude tak dojímat. Už od začátku, když přiběhli, tak jsem mrkal. A přátelé, tak jako samozřejmě můžeme mít všechno, můžeme si kupovat různé věci, jíst, pít a tak podobně, ale když nebudeme zpívat, když nebudeme tancovat, když si nebudeme vyprávět žádné příběhy a nebudeme snít, tak budeme prostě jenom přežívat, ale ne žít. Takže ať už se sem zase vrátíme, hezký večer. Každý běží s láskou od závod, netečí, to má je rada. Chlap, když jakoukoliv práci má, vždycky líp to ženská zvládá. Že něco přichází, dobře vím, a srdce svoje poslouchá. Dýchám, a svítěch se odbírá.
silní, jiný ne, ale beze snu jste ztraceni. Tak sněte dál! Sněte!